zážitek. Obraz i zvuk vám přejem zvláště, Ládínek, šikovný kluk. Potají vyrábím hvězdného Gullivera. Prudí s tím od rána do večera. Stoupat ke hvězdám, vesmírem plout v raketě, zastavit sem tam na planetě. Startujem! Zase další talíř. Co na to pan Halíř? Určitě si přijde stěžovat. Sleduj, vzoročte noviny. Práskačko, hleď si svého. Gullivera 2 jsem zkonstruoval ze směsi gumy a koncentrované kyseliny sírové. Když mu zakážu jeho koníčky, uteče mi z domova. Ani třetí model se neosvědčil. Špatné pohonné hmoty, do kanálu s tím. Hele, není to sirup. Mám to s bráchou trápení a ty brzy vypění. Měli bychom ho vzít doktorovi. Už ani na televizi se nedívá. Jak by taky mohl, když je televize rozbitá? Pojď, půjdeme k sousedu Harizovi. Pozor! Jen zvláště Ládínek, šikovný kluk, za chvíli odejde na střechu se svými houslemi, motory za planou, vysoko nad zemí, čeká ho báječný kosmický let. Tak bez vání, polezme za ním, teď hned! Zajímavé, leč chybné. Podle pradávných pravidel této ušlechtilé hry se kůň nepohybuje přímočaře, nýbrž skáče v pravém úhlu. Můj kůň má zvláštní drezuru. To já jsem takhle malicherný nebyl, když jste prve udělal rošádu s vyhozenou věží. Činil jsem tak v oprávněné sebeobraně, jelikož jste předtím vrátil do hry svého střelce. A nyní založím nový útok. Dej si pozor, fešáku. Cože? Nevykládejte si to prosím osobně, já tímto poněkud staromódním výrazem nazývám střelce. Jistě. Ládínku! Synáček má padu sluchového orkánu? Nemá. Na druhé zavolání se ozve. Ládínku! Co chceš? Přines nám víno a skleničky. Teď je v módě samoobsluha. Poslyšte, proč se váš syn pohybuje i ve dne oděn v noční košili? To je ochranný oděv, takhle ho totiž nemohu poslat pro pivo. Aha. Jakmile se vrátí ze školy, obleče si noční košili a nevytáhne paty. Z hlediska veřejného pořádku je to snad výhodné, ale jeho zdraví to zcela určitě neprospěje. Děkuji. No, co se stalo? Ten chlapec je poněkud nemluvný, ale trochu zdvořilosti by mu neškodilo. Nechci ho učit přetvářce. Tak na zdraví. Je teď opravdu moc málo mluvný. Někdy nás celé dny ani nepozdraví. Kdyby ho za trest zavřel, nic tím nezískám. Hoch dospívá, to je normální fyziologický proces. Zajímavý protiklad. Zatímco on je moc vážný, já jsem zase spíš hračička. Hračička snad. Hráč nikoliv. Mat. To je zbláznění. Když chce člověk udržet krok s módou, dočista se zrujnuje. Dnes to, zítra zas tohle, pořád se něco mění. Změna je život a má svůj jistý půvab. Ne, pěkný půvab, kvůli kterému si musím utáhnout opasek. Mini, maxi, midi a tak dál. Jakoby nějaký zběsilec chtěl dohnat svět k šílenství. S Týnou se nedá vydržet, každý den bych chtěla něco jiného. Doporučte jí, aby nosila noční košili, jak to činí váš milý synátor. Ty se máš, jenom se povaluješ a čteš si. No a? Ani do školy chodit nemusíš, vzděláváš se sám, začínám ti závidět. Já zas tobě, protože máš ruce a dokážeš líp obracet listy. Co bys prosím tě ještě nechtěl, ruce? Aby si začal čmárat všelijaké románové nesmysly. Proč ne?
A co kdybych třeba začal psát raketový deník? Hladinku. Co je? Nemůžu hnout srovnici o dvou neznámých s mocninou. Mrkni se na to. Odpoledne se sflákala s dvěma neznámými. Ať ti poradí, ty mocnino. Šprčku drzá, to si odskáčeš. Mami! Co se zas děje? Poprosila jsem toho protivu, aby mi pomohl s rovnicemi. A on mi řekl, že se flákám s klukama. No tohle. Ládinku! Ládinku! Musíš tak křičet, máme tu návštěvu. Víš, co řekl tvůj povedený syn tvé dceři? Že běhá za mužskými. Tak? Vladimíre, okamžitě otevři! Ládinku! Mám ti přinést sekeru? Zatím stačí otcovská autorita. Vladimíre, okamžitě otevři! To je ale poslušný chlapeček. Snad abyste počkali, až vyhladoví. Padá hvězda. Na co teď myslíš, to se ti vyplní. Spíš naopak, protože ta hvězda padá vzhůru. Ládinku. Co chceš? Já jsem v tom spěchu zapomněl doma svůj obrázkový kalendář. Tak si místo toho prohlížej souhvězdí. Nebo ti můžu půjčit na čtení Strahlbergovy imaginární divergence v hypofilosférách. Jak spustím dálkovizor? Stačí zmáčknout TT knoflík. Už se stalo. Levým knoflíkem vyhledáš vzdálený předmět a pravým si obraz zaostříš. Už to mám. Podívám se trochu do světa. Ty, Ládinku. Copak? Snad to vaši nemysleli s tím vyhladověním vážně. Už máš zase hlad? Ten mám pořád, co jsme začali s těmi nočními toulkami. Když se ti to nelíbí, můžeš spát doma pod postelí. Díky. Touhle klobásou se mi naše cestování docela zamlouvá. Ládinku, objevil jsem nové nebeské těleso. Pojď se podívat. To bude asi nějaká kometa na okraji Mléčné dráhy. Tak ukáž. Koukej. Mění barvu. Jako vlasy tvé sestřenice. No to jsem blázen. Dálkovizor je v pořádku. No, podíváme se. Je to v sektoru Nadir 5. Za chvíli jsme tam. Drž se, Zoro. Přidal jsem rychlost. V podobě placky cestuju obzvlášť rád. Ta planeta stojí za to, abychom si ji prohlédli. Ládinku, snad bys nechtěl přistát na nějaké vesmírné maxikosti. Příště přistaneme na Šunkové planetě. Tak co je? Připrav se k přistání. Co ukazují analyzátory? Podívám se. Vzduch by tam byl, temperatura normální. Co je to? Stabilizátor. Jo, ukazuje minus ležatou osmičku. Stabilita minus nekonečno? Výška 5000. 2100. 1241. 14600. Ručička poskakuje jako divá. Odešlo nám zařízení. Ale dí, planeta, na kterou přistáváme, je trochu neposedná. Pořád mění tvar. Otevři padáky. Proč? Co se děje? Padáme. Jú, tohle nám scházelo. Nechci tě urazit, ale přistání budeš muset ještě trénovat. Jak to? Tahle věž tu ještě před půl minutou nestála. Ale teď tu je, takže asi musíme čekat, až tu zas nebude. Přestaň síčkovat. Teď vylezu a uříznu padákové šňůry.
Až ti řeknu, tak nastartuješ motory a pokusíš se kousek dál opatrně přistát. Zoro! Zoro! Tady jsem! Jak dlouho bude trvat tahle nečekaná dálková plavba? Až se dostaneme na souš. Můžeš ještě? Nepatřím bohužel k rodu obojživelníků. Jestli o tom nevíš, tak už jsme na suchu. No ne, měli bychom rychle odstartovat. Tady si nebudeme jisti ani na pevné zemi. Nejsem proti tomu, jenže napřed bychom museli mít raketu. Kde je? Odplavala? Nech to na mě, najdu ji, i kdyby byla pod zemí. No hledej, já tu počkám. Tady je. Jistě? Je to ona. Tak ukáž. Je předek, ne? To bych netvrdil. Zubama ji netahej. No. Honem utíkej. Stůj! Jsme obklíčeni. Lacino nás nedostanou. Co to bylo? To nás ohrožoval tvarohový závin. Ten je vypečený, trochu nezvyklá kořist. A současně vědecký problém. Co budeme dělat? Musíme se tím zkrátka prokousat. Pojď radši za mnou. Tak, nechám si v žaludku místo. Co kdyby zastřelil ještě makového hada? Ty se snad spal, málem tě nevytáhnu. Co pak hledáš? Nějakou cestu, která vede do města. Tahle ti nestačí? Pojďme, ať nám zase nezmizí. Překážek se nesmíme bát, protože jak praví známé klasické přísloví, přes překážky ke hvězdám. Ke hvězdám doletíme raketou. A máš už aspoň nějaký plán? Budu se snažit přijít na kloub tajemství proměn téhle planety. Doufejme, že nás ta cesta k tajemství zavede. Spíš zaveze. Vidíš, tady máš tu svoji překážku. Tohle špatně dopadne! Když pořádně roztáhneš všecky čtyři, to se ti řekne! Přestaneš se otáčet! To dělají výsadkáři při volném pádu! A co dělají výsadkáři při pádu, který je volný a navíc smrtelný? Tak ahoj, bude nás škoda! A co přísloví, pokud dýchám, doufám? To neznáš, vzdělanče? Tak vidíš. Motýl jako záchranný vrtulník. A nebo je to snad aerotaxi? Ladinku! Haló? Tady jsem. Nemám rád nouzová přistání. Já taky nejsem přítelem nepředvídaných situací. Tak vidíš. Víš, co uděláme? Najdeme našeho Gullivera a rychle odstartujeme. To je řeč. No ne, vidíš ty dveře? No jo, dveře tu jsou a dům nikde. Ale dost možná, že až tam dojdeme, bude tam dům bez dveří. Někdo asi ukradl sousedovi dveře a postavil je sem? Tady je možné všecko. Ladinku! Co je? Proč tak běháš? Ladinku, kde jsi? Ladinku! No přece tady za dveřmi. Ladinku! Tak proč nejdeš za mnou? To jsem blázen. Tak si vypadal, když jsi tu pobíhal. Vždyť jsi zmizel. Ani jsem se odtud nehnul. Jú, podívej. Konečně se našla. Honem, než se nám zase ztratí. Škoda, že nejsi kočka, nemusel bych tam šplhat já. Tak, do toho. Jen se tuž. Šplh s přírazem jste už přece probírali. Jenže já jsem zrovna tenkrát měl spalničky. Chytni se radši té druhé větve. Zvedni levou nohu a přitáhni se. Děkuju moc krát za ty vzácné rady. Ještě štěstí, že se ten strom proměnil ve šlehačkový dort a ne v sopku. No, ujde to. Takhle zničit takový krásný cukrářský výrobek. Dej mi pokoj. Nesundáš tu raketu? Ne. Pozor! Jseš tam, Ládínku? Žiješ? Žiju.
ale velice rád bych žil někde jinde než ve studni. Sežeň nějaký pro vás. Nechce hoch, nebojí o své žití. Pospíším provázek vynajíti. Jsme vám zavázáni. Smím lepí hochu sobě ždáti, ti s hůlkou svou i pomoc dáti? Děkuju. Podejte mi ji, prosím vás. Cesta to trudná, byl jsi až u dna. Kdo je to? To bude nejspíš nějaký slavný dvorní básník. Jsem Vladimír Smolík. Můžete mi, prosím vás, říct... Rci mi, co mám ti sdělit svými rýmy. Prosím? Říkal jsem, že to bude slavný básník. Má dokonce už i sochu. Z porcelánu. Ne. Hlína. Už toho mám pokrk. Ty stále změny mě unavují víc než největší jednotvárnost. Kdyby to mělo aspoň nějakou logiku. Kdyby se v těch bláznivých změnách dal najít nějaký řád. Podívej. Před chvílí to byl ještě strom a teď se z něj stal chlap jako hrom. Ještě ty začni básnit. Prosím vás, pane, existuje tu nějaký vladař nebo kouzelník, od kterého bychom se mohli dovědět... A co byste chtěli vědět? No třeba, jak je to možné, že se strom proměnil v bytost podobnou člověku? Odpověď není jednoduchá. Vycházíme-li z předpokladu, že ten cipřiš byl můj rodokmen. Jak dlouho hodláte se trvat v téhle podobě? To ví jedině diktátor. Změna je... život. To je nepochopitelné. Všechny změny tu probíhají v naprosto nelogickém sledu. Třeba je to nějaký zrychlený vývoj. Napřed hlína, z ní je strom a z něj obr. Mluvil o diktátorovi. Aspoň něco víme. Je tady někdo, kdo si ty bláznoviny vymýšlí. Co je to? Samočinný výtah? Zdá se, že pod námi roste nějaká hora. Tak pohodlný výstup na horský štít si dám líbit, ale jak se odtud dostanem? Nesmíš být netrpělivý. Tahle nová změna se nám náramně hodí. Aspoň se rozhlédneme po okolí. Všechno se tu mění. Ale tamhle ten palác se ani nehne. Tam určitě bydlí ten diktátor. A odtud diriguje ty věčné proměny. Musíme ho navštívit. Jenže jak se tam dostaneme, tak strmý svah by nezdolala ani stonožka. Pozor! Tohle nám ještě scházelo. Tady to není nic divného. Z kopce se stal vodotrys. Okamžitě to zavřete! Zavřete to! Zav! Tak už přestaň, jsme dole. Otřepej se, abys nenastydl. O mě se neboj. Radši vyčenichej cestu do paláce. Jo, to se ti řekne. Podívej. Jak se na to můžeš zeptat? Pche, holek, doufám, že nejsou jako naše Týna. No, já jsem Ládínek, no a... Mohli byste mi říct... Můžete mi, prosím vás, říct, kde bych našel diktátora? Diktátora! Tenhle šíp tě tam zavede. Myslím, že jsme na místě. Tenhle palác jsme viděli z kopce. Proč tu nemají pohyblivé schody? Schodů nikdo nepoužívá. Ani diktátor? Nestýká se s okolním světem. A co když mu přijdou hosté? Než dojdou nahoru už, aby se vraceli domů. Sem nikdo nechodí. Diktátor žije na planetě sám. Nedělejte si z nás blázny. Už jsme tu potkali dost podivných bytostí. To všechno jsou jen výtvory našeho diktátora. Už chápu. Je to vojenský diktátor, všechny vyhubil válkami. Ne, je to módní diktátor, všecky tu zrekonstruoval. Škoda, že jsem sebou nevzal naši Týnu, menší rekonstrukce by jí neškodila. Najdete ho za těmito dveřmi. Není mu smutno v tak velkém bytě? Hele, jestli jsi všiml, směrovka zmizela. To máš jedno, hlavně, že nás zavedla k diktátorovi.
opatrně! Když nebudeš sticha, tak tě dám předělat na rybu. Ten pán si potrpí na schody. Co je to? Sloní vejce? Tak tedy, dobrý den. Já jsem Ládínek. Už nejsi. Budeš se jmenovat Aládín. Dobře, že jsi přišel. Mám s tebou plán. Se mnou? Proč právě se mnou? Protože mi pomůžeš napravit velkou chybu. Jakou velkou chybu? Kterou jsem udělal, když jsem na zimní období omylem naplánoval letní módu. Tehdy vymrzl zbytek původních obyvatel a z toho jsem, nešťastný. Já vím, litujete toho. Grepa, strašně se nudím, abych nezemřel nečinností, plýtvám svou tvůrčí fantazií a svými nápady. Namísto módních kreací vymýšlím všelijaké zbytečné proměny svého okolí. Pane diktátore, mě móda nechává chladným. Nechává chladným? Počkej, v největších letních vedrech budeš muset nosit hůňatý kožich. Dejte pokoj, když si představím, jaké trápení má můj pes v létě se svým kožichem. Chtěl bych odtud. Vraťte mi, prosím vás, mou raketu. Byla na stromě. Ten strom proměním v sopku a tvá raketa v ní schoří. Moment, jdu udělat střih na nový kráter. Ne! Počkejte chvilku, prosím vás. Měl bych zlepšovací návrh. Už jsi někdy slyšel o módním diktátorovi, kterého by zajímal zlepšovací návrh? Ustupi se si! Ládinku, uskoč! Promiňte. Chápu, že květy by se v ní vyjímaly jistě lépe. Okamžitě to se mě sundejte, darváci, nebo vás proměním ve škvarky. Počítám do tří. Ve škvarky? To je dost primitivní nápad. Asi vám pod tou vázou ubývá fantazie. Pojď sem, pomoz mi zatlačit. Raz, dva... Tak a teď. A tři. Ty, Ládinku, vypadám jako škvarek? Spíš jako zmoklá slepice. Ta bronzová váza zřejmě tlumí záření jeho předimenzovaného mozku. Hurá! Dostal jsem báječný nápad. Bronzová váza jako super maxi šaty. Ale kdo to bude nosit? Spíš kdo to unese? Já ne. Myslím, že jsi mi za můj bleskový zásah zapomněl poděkovat. Víš co, Zoro? Radši se místo toho vyspíme. Když já bych tak je... Teď před spaním? Líp se usíná s ohlodanou kostí v žaludku, než si nechat nalačnost dát o klobáse. Tak jo, proplížím se do kuchyně. Myslíš, že všichni spí? Pst. Slyšela jsi? Ptáček má hlad a vyletěl z klícky. Snad bys nechtěl to ubohé hladové dítě vychovávat i o půlnoci. V naší rodině vždy vládla důslednost. Je, taťka. Dáby, pojď sem honem. To nešťastné dítě je náměsíčné. To by mi tolik nevadilo, ale můžeš mi říct, proč ve spaní nosí v puse kost? Pořád jsou s tím sem pohromadě. Budeme Zora pouštět na noc ven. To víš. A bude se s ním toulat i Ládínek.